sobotu 30. července a také v neděli posledního bylo sice teplo, sluníčko svítilo, ale nic moc. Dokonce spadlo i pár kapek, v neděli odpoledne už pak úplně pršelo, ale ke koupání to neodradilo. Na městském koupališti nebylo až tak živo, jak bývá zvykem při parných dnech, ale zvláště v neděli bylo více lidí. Koupali se, dováděli ve vodě, zvláště děti, a velcí dokonce skákali ze středního a velkého můstku. Nebo třeba hráli volejbal, kopali si, či děti se vozili na skluzavce, případně malé slečny zahradnice zalévali kytičky. Někdo hrál karty, jiní telefonovali, někdo jen tak odpočíval nebo se vyhříval na sluníčku a opaloval se. Jiní třeba využili nové služby městské knihovny na koupališti a půjčili si časopis či knížku, aby si krátili čas čtením. Voda i vzduch byly po oba dny tak akorát. Žádné velké fronty u občerstvení, prostě úplná idylka. Jen pro provozovatele by mohla být návštěvnost poněkud vyšší. Zhruba kolem 500 lidí i více, to není zase až tolik v porovnání s loňskem. Kdeže ty loňské sněhy jsou, když bývalo také třeba až 3500 lidí? Věřme, že teplé počasí ještě neskončilo, že i druhá polovina prázdnin přinese pěkné a teplé dny a koupaliště bude ve všední dny i o víkendech třeba opět praskat ve švech, jako v létě roku 2015.